Takže dobrý den, naši věrní pejskové. Toto bohužel není další díl Elegantní jak kurva. Ale tohleto je vlastně, to jsem já, těsně před maturitou. Takže mi budete muset držet palce, abych tam dneska přišel a prostě si top decknul všechny dobrý karty. Myslím si, že jsem si sestavil docela dobrý decklist na tu maturitu, který vlastně obsahuje balíky s klásama Zemák, angličtina a čeština. Přičemž balíky Zemák a angličtina jsou vlastně předepsaný balíky z Hardpwnu, ale ten čeština balík, ten jsem si postavil sám a myslím si, že je z nich nejlepší a myslím si, že mám největší šanci s ním uspět. Každopádně budu potřebovat si vytáhnout kvalitní karty hned na začátku, protože ta první ovšem rozhoduje. Asi víte vy, kdo už jste absolvovali tento turnaj, nebo vlastně se na to chystáte v nejbližší době. No každopádně jdu teda na to. A o tom, jak to dopadlo, si povíme v pátek ve 14.30 na streamu, takže určitě doražte na stream v pátek, jo, zapište si to za uši, zapište si to do mobilu, do kalendáře, všude, do kalendáře vašich rodičů to napište, aby taky dorazili, a vašich babiček. No a twitch.tv/ondeon2, uvidíme se v pátek ve 14.30 a já jdu na to, takže díky za sledování a čus.